koně, zábavné dílničky, soutěže nebo líčení od profesionálky. Na děti a především na jejich maminky mysleli pořadatelé z mateřského centra Lvíček Diáček, když na Den matek uspořádali u zámečku Pohansko odpoledne určené právě jim. Naše mateřské centrum Lvíček Diáček mělo nejen pro maminky nachystanou akci Moje maminka, vzhledem k tomu, že máme dneska svátek pro maminky. Akce byla postavená na tom, že soutěže pro děti, tvoření pro maminky, aby si děti něco odnesly, byla tady muzika, byla tady zábava, byly tady malování na obličej, dokonce si děti mohly něco vyřezat tamhle vzadu z jablíček, pak si taky mohly vyzkoušet, jak se vyrábí domácí kosmetika, všechno mydýlka, myslím, že tam měly nějaké pomády, narty. No a taky nakonec teda jsme tady zkrášili dvě i tak krásné maminky. Myslím si, že se akce povedla, že tady dětí bylo docela dost a že jsme se bavili, i když teda to počasí nám moc nepřálo. Máme naplánovaný Den otců. Den otců, ten nás bude čekat, abych to nepopletla, na Vesláku. Máme tam jedno velké překvapení pro tatínky nachystané a samozřejmě teda tématické soutěže zase pro tatínky. Nevšední zážitek věnovali jedné z maminek vizážistky, které ji proměnili v dokonalou dámu, a aby to ostatním nebylo líto, připravenou měli také tombolu. A dělali jsme proměnu maminek z obyčejných žen na ještě krásnější ženy. Zájem byl celkem velký, každopádně i maminky se stydí. Maminkám k jejich svátku zahráli a zatančili děti z hudební školy Yamaha. Všichni si mohli vyzkoušet ručně vyrobit mýdlo, vytvořit placku, zrcátko nebo magnetku s vlastním motivem či obrázkem, nebo se naučit, jak krásně vyřezat ovoce. Nejmenší děti zase vyráběly srdíčko z lásky, mohly si zasoutěžit a spousta z nich si nenechala ujít ani malování na obličej. A když jsem přijela, tak jsem viděla, že tady je spousta akcí pro malé děti, pro maminky. Bylo jich tady neuvěřitelně moc. Myslím si, že malování na obličeji bylo vidět na každém druhém dítěti. Já jsem přijela praje, kamiona a dalšího kamiona. Já jsem tady hrál na flétnu. Já jsem si nechala namalovat na obličeji motýlka. Kdo měl ještě dostatek sil, mohl si zdarma prohlédnout interiéry zámečku.